OK, Hauzi. Jsi připravený postavit ten nejlepší barák, který jsi v životě dokázal. Dokážeš to? Ne. Nedokážeš. Já jsem nikdy nestavil ve Fortniteu, takže... Ty jsi nikdy nestavil, to je skvělý, protože já taky někdy, jelikož dneska se pokusíme každý z nás postavit ten nejkrásnější barák a samozřejmě ten barák, který vy to budete potom hlasovat, ten barák, který bude hezčí, tak vyhraje. A kdo vyhraje, tak vyhraje skin od toho druhého Hauze, takže když já vyhraju, tak ty mě musíš giftnout skin a uděláme to fakt spicy, jo? Nějaký skin třeba za 1000 V-Bucksů, nějaký pěkný skin, nějaký třeba legendární a uděláme to naopak. Tak lidi budou hlasovat pro tebe. No nemyslím, uvidíme, hele, já si myslím, že já teda vyhraju, to je pravda, ale zkusme to udělat objektivní, ok, jestli budeš mít opravdu hezčí barák, tak já to uznám, ale oba dva víme, že se to nestane, takže pojďme na to, Hauzi. Stavme se někdy v téhle hře, hele, dáme si spoustu věcí, já ani nevím, kde mám teďka začít, protože já bych chtěl udělat fakt nějaký velký barák, nemusí být velký, musí být prostě jenom pěkný, musí mít spoustu věcí. A bude to takový house slipper. Ty jsi hrál house slipper, je to něco podobného krásným, že teda stavíme úplně celý barák. A můžeme tady postavit i vnitřnosti toho baráku a budeme kontrolovat i exteriér, i interiér. Takže si budeš muset opravdu s tím dát práci. A já už vím, kamo. Hele, první co uděláme, tak zabereme pozemek Hauzi, OK? Tak jo, no, ale jakože jsi host. Naspavnovat ty věci, víš? Jakože. No to já naspavnu potom, Hauzi. První vybereme pozemek, OK? Vybereme pozemek. A já už tady jeden pozemek vidím, kámo. A víš, jaký pozemek já chci? Hele, počkej, že nechci zabrat tu horu, jako já bych chtěl úplně ten vršek. Ale jestli chceš ten vršek, Hauzi, tak já se podřídím, jo, klidně budu pod tebou. Já přemýšlím, jako postavím velký. Chceš dole? Já přemýšlím, jako postavím velký, víš, je třeba... Já ho moc velký nebudu stavit, já budu stavit tak jako středně velký. Tady tohle místo se mi fakt jako líbí a já si myslím, že tady bych chtěl postavit svůj baráček. Takže tohle si zabírám já, jo, tohle je moje platforma, moje území. Dole někde, kde bude prostě místo, až tam naspavím ty věci, tak já to postavím někde. No, ale já právě podle toho chci i spawnovat ty věci, že jo. My tady to taky vyčistíme. Teď si vyber nějaký platformy a potom uděláme ty věci úplně všechny bokem, takže aby nám tady nezavazali. Když budeš dole, jo, takže já budu na tebe takhle krásně vyhlížet, jo. Prostě s výhledem tady budu mít, tak jo. Ale můžeme klidně zvolit stejný styl, jako nemusíme. Možná by to bylo jednodušší, kdybychom dali podobný styl. Počkej, kde to. Ty vole, tak tohle je extrémně velký, tak to já nevím, jestli tady dáme, počkej. Hauzi, kam tohle mám dát? Já to nevidím, ale. Počkej, kde máš svůj pozemek? Ty to nevidíš, jo? Tamhle v rohu, jakoby úplně. Počkej, tak pojď sem. Já ti tady ukážu, jak je to velký. Jsi připravený? Jsem připravený. Wow! No, to je tady celkem dost. Hej, jako ne. Ale tak aby nám tady nezavazoval, že jo, to bude tady takhle bokem. Jasně. Tyva, a ty už stavíš, jo, ty už jedeš tam koukat. Já už pokládám stavební kámen. Počkej, teda nevím. Teda ty co potřebuji jako první? Podlahu, jo? Podlahu bych asi udělal, jako já se teda určuju podle sebe, ale já si myslím, že podlaha by tady byla fakt dobrá. O ne, to budu muset udělat jako, Budeš to mít velký? No jako tak středně velký, jako zase to nechci přehnat, jo. No, to je těžký, já chci prostě ukáž... hezký, že jo. Kámo, ty stavíš nějaký Minecraft box, nebo jako, jako co to hele, tady je, kámo. Minecraft si, chápeš, že mluvíš s člověkem, který třeba 5 let v kuse hrál Minecraft, to jako... Jako jo, ano, máš tomu trochu sklony, že? Co říkáš, musíš být opatrný. Já vím, máš tomu trochu sklony, to je pravda. Je tady v té hře jako není sklo, nebo co? Ty okna nemají sklo, ale ani dveře nemají sklo. No jasný. Co to sklo udělalo tomu Fortniteu, že jako? Jako to mě taky zajímalo. Ty mě by bavilo vystřelovat, ty jako víš, jako že by si vystřelil prostě díl do okna, nebo víš, jako nějakým způsobem. No jasný. Ukáž, co má zatím tady pan House udělaný, no jako... Co se tě jako nezná? Pojď. Mluv se mnou, jako to pojď, je... kam, pojď. Ty, a ty už docela jedeš, vy. Jak to za ní vypadá, no, ale jo, už se začíná trochu se tady, trochu rozjíždět, jo, nechci nic říkat, ale začíná trošičku rozjíždět, jo, a nahoru, ježiš, já vím to přesně, co tam uděláš, ježiš, to bude krásný. Ty, to je tak strašně hustý. Počkat, tak jo, podíváme se, tak jo, zatím takhle to vypadá u tebe, a já se už teďka dlouho zase budu dívat, nebojte lidi, zase nebudeme jako tady overkillovat, protože já si zase taky nic nemám, každopádně jo, ty dveře. To je tak naschvál, Lukbo? To prostě není, nemám materiály. Jo, ty hledáš, ty strachlíš s těma materiálama, No ale jako zvenku zatím to vypadá pěkně, jako jsem si představit, že to bude pěkné, jo? To moje fakt jako má takový extrémně basic design. Ty já to prohraju, já už to vidím, ty já ti ten skin koupím rovnou, to je jako... Já už to vůbec nebudu komentovat. Ten nástroj je fakt maličkej. Já myslím, že maličkej je především náš skill stavění baráku ve Fortniteu, protože... Wow. Já už začínám být zoufalý, ty jaká tady tak...
marně hledám ty bloky. Kam se těším na ten interiér, až budeme stavět, kámo, to bude ještě teprve struggle, jo. Budeme ještě nějaký finální ozdoby zvenku a potom si myslím, že už můžeme jít na interiér. Jo, ještě mi nemám tady vchod, já se to uvědomuji, že tady není vchod. Víte co, mám teďka provizorní vchod, potom když tak uděláme nějaký fakt pěkný, ale jako kdyby vchod by měl být asi někde tady. Já vím, že vypadá fakt hrozně, ale to je vchod za všechny prachy tohle. Ale já si myslím, že až běžíš náhledák pro tohle video, budeš tam dávat do toho náhledáku naše baráky, tak můžeš se použít fakt jako hodně Photoshopu. nebo já tam naše baráky nedám. Musíš tam dát nějaký fotky nějakých brutálních build, prostě úplně jo, já to mám bohužel v plánu, no lidi. Já vím, teďka se jak se díváte na to video, jak si řeknete, sakra, takhle to vůbec nevypadalo. Ale takhle to lidi chodí prostě, to je prostě život, jo. Prostě holky v časopisech jsou taky vyphotoshopované, no prostě... To je pravda, reálný ale... život není tak hezký, jak prostě je prezentovaný všude, jo, takže... Bohužel. Každopádně lidi, můj exteriér je plus minus teďka hotový, jestli budu dělat nějaký úpravy, tak nevím, ale určitě nebudou asi nějak tak jako extra razantní, jediný co teda, tak udělám tady tohle, jsem chtěl udělat teda už dlouho, super, tohle oddělám, no a myslím si, že můžeme jít na interiér. Interiér, já si myslím, že nebudeme ho zbytečně moc hrotit, já za druhou stranu prostě chci, aby jsme měli i trošičku život. Takže interiér uděláme takový základní. Hauzi, mám tady spawnout věci na interiér? Můžeš. Tak já teda nevím, co tady nějaký vůbec jsou. Já se k něm postupem času dopracuju, takže... Jo, tady, děkuji. No to interiér to běžně jednoduchý, že těch věcí tady opravdu není až tak moc. Jsem teda doufám. Ty vole, tak jako... Počkat, kam to dáme? Se sem můžu zkusit? Wow, počkej, ne, špatná věc. Aha, no tak interiér ještě větší dokonce. Interiér dáme sem. No, tak to je dobrý. To ale jako zatím to vypadá u tebe pěkně, lidi, vidíte to? U house, jako not bad. Jako jediný co, tak ty schody vypadají teda hrozně, jak jsem dal, ale... Já jsem tam chtěl dát něco, co... Ne, dělám si srandu, ne, vypadá, je to pěkný nápad, je to geniální nápad. Jako u konce to... Jo, vysvětlíš to potom, pointu. Dobře. Budete mít jasnou jednoduchou pointu. Jak jsme už vás stichali, jak prostě opravdu jenom makáme. Jo no, já teďka kamo, ale teďka ty ani nevíš, já jsem inovátor v tomhle, jo? A pak teda bude jako house tour, jo? Pak bude house tour. Já všechno, co vsázím, je na můj plot twist. Jestli jako můj plot twist nezabere na diváky, tak... Jaký plot twist? Já mám prostě takový plot twist k tomu baráku, jo. Ale to se nedozvíš teď. Se to zvíš až... Dobře. Mimochodem, prosím tě, víš, jak jsme začínali točit? Já myslím, že jsi říkal něco o tom, že tvoje video bude rychlý. Já kámo jsem čekal, já nechápu, proč tak hrotíš, jako já jsem ready, jestli chceš. Ne, já nejsem ready. Aha. Já nemůžu najít ty správné dveře, až najdu správné dveře, tak možná budu ready, ale... Já jsem fakt zrovna na tu tour, víš, až to budem ukazovat, to bude hřeb tohohle videa. No to je ta podstata, to je ta největší část tohohle videa, jo. My tady tohle, vy to asi nevidíte, jo, protože tohle je fakt extrémně sestříhaný, ale my tady už hrajeme tuhle hru, no vidíte ten timer. Já vám to říkat nebudu, prostě to vidíte. Když tak se to radši nepočítejte. Fakt jsme na tom strávili zbytečně moc času. Ale já se za to těším, protože vím, že jsme se oba dva s tím vyhráli a že to bude za to stát. Já si každopádně tady ještě dávám jako nějaký takový ty finální úpravy, jo. Ale jako jestli chceš, Kubo. Tak ty vole, jako já už kámo. Už jsi ve finiši, jo, skoro. Ono se to nezdá, ale fakt to náročný. Je to náročný. Nečekal jsem, že tohle, upřímně lidi, já jsem čekal, že tohle video bude až tak jako intenzivní. Čekal jsem, že to bude podstatně, ale my jsme to začali hrotit do strašného extrému, takže ono se to možná tady v téhle fáze jako zvrhlo. Tady podle mě bylo špatné, že jsme začali jako soupeřit, že to mělo být jako... Jo, že to mělo být kamarádka a teď úplně, já budu mít lepší prostě. To je jako, to se fakt zvrhlo, takže... Hele, aspoň to budeme mít fakt pěkný. Každopádně, lidi, já mám pocit, že už jsme hotoví. Takže, Hauzi, naposledy se tě ptám, jsi připravený, nebo ne? Tak jo, já jsem ready, počkej, já tady pozavírám ještě všude dveře, ať je to tu uklizený, tak ještě tady zametu, utřu prach, počkej, tak. Já musím říct, že jsem ready. Dobrý, počkej, já to ještě překontroluju tady. Čí barák půjde první? Ne, já nevím, hele, tak asi ten můj, uděláme ho rychleji, protože ten už lidi viděli, aby viděli, nevíš co, začneme s tvým, protože ten lidi neviděli, takže ten na ten se podle mě těší nejvíc a potom na závěr dáme ten můj, hele, já ho teda zabírám. Já tady ještě mažu věci okolo, ať máme tady pěkně rozhled, jo, tak, jsi připravený? Jo, jsem, tak pojď. Štěpánku, vítej u mě doma. Dobře, wow. Já bych chtěl říct vlastně no. Zásadní plot twist toho, proč dneska jsem byl tak limitovaný možnostma a proč jsem to postavil tak, jak jsem to postavil. No. Tohle je, nebudu říkat přesná, ale je to kopie domu, kde jsem vyrůstal.
Wow, ty budeš takhle hrát na emoce, jo? Ty vole, tak já se taky něco vymyslím. Znamená to, něco to pro mě fakt hodně. Není to vyloženě jedna ku jedný, ale... Dobrý, no, tak já jsem byl limitovaný tady tou střechou, protože tady to, pojď takhle ke mně. Tady když projdeš, tak to máme jako prosklený. No, ty jo, ale tak tohle je pěkný, tohle je pěkný. Máš tady prostě posezeníčko, jo. Já to tady proletím, ukážu to ještě lidem zvenku, jo, z všech stran. Já nevím, jestli máš teda zadní část zahrady, ale vidím, že asi ne. Když mají lidi takhle, to vypadá zvenku. Jo, tady potom tu na terasu, na to se ještě nebudeme dívat, to se podíváme až potom, tady dal nějaký shootery, vidím to. Shootery už tam byly, to jenom tady to předtím. Jo. Rád bych jako teď attention to details, tady mám poštovní schránku, máš poštovní schránku? Nemám poštovní schránku. Dobře. Takže tady krásné osvětlení, vidíš, jo, tady všude přírodní oheň. Vidíš, sluníčko svítí skrz, když prošle sem. Jo, to je krásný, to je fakt jako sexy, no. Ne, tohle je pěkný. S těma schodama to je geniální nápad. Akorát teda, a jít, ono to nevadí, reálně, ono to nevadí. Když to vidíš takhle zevnitř, tak to vypadá přesně tak, jak to má vypadat. Tak by to nebylo špatné, ale hele, tady je vchod, jo, tady jsi připravený, tady je vchod. No. Tady jdeme na předsíň, jo, tady prostě nic zvláštního není, tady je prostě jenom předsíň, skříně, tohle, jo. Tady ty máš takhle sedlo, ty jo. Přímo proti kamo, tak ježíš, já se dělám, já se bojím. No. Takže jdeš do koupelny, tady hele, koš na prádlo. Jak to, že jsi měl tolik času? Vana, váchod, umyvadla, hele, skřínky tady na věci, víš, jako v koupelně potřebuješ skřínky, takže... Kamo, bych neměl tak velký barák. Tady jsou skřínky a jdeme dál, jo, hele. Tady když bys prošel, tak tady byl vždycky bráchovo pokoj. Tady měl brácha pokoj, jako počítač. Měl takhle velký pokoj. No, on měl menší, ale prostě nějak to vyšlo takhle. Ale neměl dva počítače, měl jenom jeden a tady měl postel takhle. No. Nějak tak. A teď vcházíme do místnosti, kde jsem ve svém životě strávil nejvíc času. Kámo, to je hrozný, on to měl house, on to měl... Počkej, co mi, ty jsi mi tady ukop zeď, kámo. Jako fakt? Tady, počkej, tak já to nebojím. Dobře, tak já se nebudu dívat, já zavírám a zatím lidem ukážu, že to muselo být fakt blbý, protože představte si, že takhle máte pokoj a tady váš brácha má pokoj. Jo, já jsem chodil celý život, jsem chodil přes jeho pokoj, to je pravda. A lidi, co mají sourozence, tak budou určitě vědět, jaký to je. Hele. Ale poslouchej, teď dostal, jak jsem se odstěhoval, tak dostal můj pokoj a tady v tom je pokoj pro hosty. Wow. Takže tady já jsem spal na Vánoce, když jsem byl doma. Takže jste se tady prohodili. Tak jsem spal tady, jo. Tak jsem spal tady a on mi chodil přes pokoj. Takže dobrý. Ale pojď hele, tady ke mně do pokoje, jo. Tady, a počkej, Matej, tady byla i televize na zdi, ona zmizela, sakra, tak to nevadí, přesto si to tady možná smazal já, dobrá, budu se přestávat, dejte tam do editu nějakou krásnou luxusní televizi, tak je tam, já ji tam vidím, dobrý, jo, pěkný. Krása. Jo, tady postel, hele, moje skříň a tady jsem trávil nejvíc času, tady byl můj počítač, jo, potom tam bylo i natáčecí prostě setup, jo, světlo, kamera, prostě jo, tady jo, jsem jasný. Tady začínala Minecraft box prostě, jo, tady na tom místě prostě začalo. To je dobrý, to máš moc pěkný. Tady i židle k počítači, rád bych upozornil. Jo, a měl takhle výhled, jako kdyby, tak to je pěkný, že jsi měl takovýhle výhled, měl jsi fakt takovýhle výhled. Jo, to je pěkný, to je náhodou, to muselo být pěkný. Já jsem takhle hezký barák neměl, no. Tady jdeš takhle před síní a tady. Je obývák, jídelní kout a kuchyň, jo. Hele, jo, a tady to jako telka, takhle jasný. Jo, tady to je jako telka, jo, když to telka asi není, tak tady obrazy máme takhle. Kámo, jsme ani neviděli, že tady obrazy. Tady jeden je tady obraz. Tady hele, jídelní stůl, který je teda hnusný, ale lepší tady není. Pak je tady kuchyň a tady jsem si přidělal i takhle poličky nahoru, abych tam mohl pokládat. To vypadá fakt dobře. Jo. Dvě ledničky jste měli, vy jste takový rozežranci. Co tady je? Hauzi, co to tady je? Tam už jsem nemohl najít všichni stěny. No, minusový body, já vím přesně, kde je ten blok, no, pokračuj dál. No a to je skvělé všechno, můžeme se být ještě ven, jo, prostě tady je to atrio. Tady je ta zahrada, která samozřejmě nevypadá na stejně. Už chápu, proč jsi to tak pěkně vyzdobil, no, ty to máš fakt malý, jako relativně. Ale prostě tady je to takhle. Ne, je to pěkný, hele, je to fakt jako pěknej. Jo, a tady jsi měl ještě terasu, jsem si všiml. A ty jsi měl jako vchod na tu terasu, nebo to jsi tady dal jen tak? Jo, to jsi tady dal jen tak, takhle, jasný, už to vidím, jasný. Jo, a tady máš takhle vchod ještě z zadní strany. Máš to fakt pěkný. Tak jo lidi, teďka tady jste měli ten tour houseovýho baráku. Viděli jste, jak to plus minus vypadá, takže teďka můžeme, bude zapadat pěkně sluníčko, ale tak pojďme. Pojďme tady vlevo, počkat úplně vzadu. Hauze, je to trochu větší, jo? Potom to ukáže ještě zvenku. A tady máš vchod, jo? Jo. A prosím tě, jak se sem dostaneš, jako, můžeš tak vysvětlit? No já jsem potom chtěl sem dostavit schody, ale to neřeš, prostě tak jak dobře, se dostaneš, přiletíš sem, jako jsi ve Fortniteu, sakra, ale tak chceš jít první, tak pojď, můžeš to otevřít, můžu, jo. Dobře. Jo, běž dovnitř, tak počkej, ještě se tady nedívej, hele, tak tady je prostě jako kdyby intro, tady máš prostě, víš co, tady máš obuvník, tady prostě si dáš normálně boty, máš tady prostě normálně torčky, je to osvětlený. Hele, první, počkej, nedívej se ještě pojď první na terasu. Jo, terasa, ta se mi fakt líbí, že má i to podstavení a to. Jo, normálně grill, že jo, tady mám dva, pěkný, jo, klasika, tak pojďme teďka dovnitř.
tady to není a tady tohle je prostě ten důvod, proč jsem ten barák jsem chtěl, jo. Ty krásno. Tohle je můj hlavní důvod, pojď nahoru, kamo, s tím jsem strávil nejvíc času, kamo. Já nevím, jestli to napíjí, počkej, potom to uvidíš. No, každopádně, my jsme, já nepotřebuji televizi k životě, jo, já tady mám prostě svůj set, ty vole, my posloucháme tady hudbu, jo, tady chillujem, a tady mám prostě dvojtej ostrůvek a... Taková mini kuchyň, jako nic moc, já jsem se nevyhrál moc s těma detailama, máme tady samozřejmě i knihovny, osvětlení, hele, záchod je tady teda extrémně špatný, jo, to je pak jako budget záchod. Ne, poslouchej, ne, ale ta skala je tady geniální, já jsem natural. Takhle se nějaký baráky fakt staví, jako jo. Legit si myslím, že jo, máš pravdu, některý se staví, no, staví. Já jsem to tak chtěl, aby to bylo do té skály právě nějak tak jako zakomponovaný a je to taková malá místnost. Fakt pěkný, kámo, fakt pěkný. No, děkuji. No, každopádně, pojď tady ještě tady nahoru, tady takový jako pokoj pro hosty, slash prostě, jako kdyby party místnost, jo, tady prostě, že máš prostě, jako máš pár hostů tady, nějaký. Posluchy, tady jako, já se tam nemůžu dostat. Ježíš, normálně tam skoč, ježíš, no. No přesně, tady máš prostě ten pokoj pro hosty, jo, nebo ty máš, když máš party, chceš mít něco wild, máš tady prostě 6 míst, takže můžeš vymyslet úplně, že no, co jasně, chceš. Ale a... to je zase skála, jo. Jo, jo, tady takhle samozřejmě je do pozadí natural a samozřejmě tady máš výhled dolů, že jo, takže prostě když chlastáte a tady nahoře jsi, tak můžete po sobě házet třeba beach, nebo můžete, já nedělej nic z toho, ale chápeš, jako je to ten vtip, je to, prostě, je to že... Hustý, no. Že můžeš, jo, a samozřejmě máme to všechno osvětlený, nechci tady umývat ty okna nikdy. Hustý, jako, no, jako by to je ta hlavní část, jo, tady část, že nic moc. Ale ukážu ti i ten zbytek, ale jako by to byla ta hlavní část tohohle baráku. Potom tady máme samozřejmě jako kdyby jeden pokoj, tady prostě nějaká postel, jo, trochu je to tady osvětlený, máme tady nějaký skřínky. A hlavně vysoký stropy jsem všude chtěl mít. Kdyby se mi tahle ta skříň, když budu chtít jít jako nahoru, koukej tady jo, tak to nevím, jak uděláme. Je to blbý, no. Ale všude jsem chtěl mít vysoký stropy, protože vysoký stropy jsou samozřejmě příjemný. No a tady samozřejmě můj takový jako penthouse mini. Jo, mám tady prostě normálně studio. A tady mám a svůj postel a pojď, tady mi se líbí, jak skrz jako by, pojď, tady je ta střecha, že jo, se kterou se křížím a tady takhle vidím skrz tu střechu. A potom tady mám výhled a i prostě na všechno. Ale líbí se mi, když se podíváš zvenku, tak se mi líbí, jak jsem to jakoby zařízl trochu dřív a jenom část budovy jako pokračovala dál, takže... Ty to vytvořilo takový ten efekt, protože tady, když se podíváš, tak tady jsem podíval, já jsem dal okna na schvál až tady. Protože kdyby jsem dal dolů, tak by to vypadalo divně, že jo? To má být jenom takový to okno, který to prosvítí, ale nemáš nějaký výhled. Jo, jasně. Tady, jak je tady ta střecha, tak ono to nestrácí point. No. Dobrá, každopádně lidi, myslím si, že pro tohle to bude úplně všechno. Točíme fakt pekelně dlouho, takže určitě běžte hodit Houseovi za tohle suba a běžte hlasovat. Hlavně dám tady nahoru snad hlasování, nezapomenu na to. Po případě, že to zapomenu dát tady sam nahoru, tak když tak to napiš normálně do komentů podle toho, kdo co bude mít nejvíc lajků, to poznáme. Já si myslím, že značně jeden z nás vyhraje. Nechci říkat, to je. Ne, myslím si, že Housey, hele, jako na velikosti nezáleží, myslím si, že můžeš vyhrát. Ještě jednou ukážu ten můj zvenku, je to prostě takhle na skále polohovaný a ten Housey, je to fakt pěkný, mně se strašně líbí to atrium, to jste měli fakt pěkný barák mimochodem, jako kdyby rodiny. Protože to musí být, to je fakt epický, že takhle máš výhled na tu venkovní, jo, je to, část, je to dobrý, no. A i ty chodby, je to tady pěkně promakaný. Každopádně lidi, tohle nás oficiálně, že? Takže díky, že jste se dívali, jestli vám tohle líbilo, nebo jestli jste chtěli víc, tak určitě lajkujte, nezapomeňte hodit odběr na tenhle kanál. Každopádně tohle nás, že? Takže ještě jednou díky a zatím čau. Čus, čus.